reformu zákonu. Musím říct, že je to po dlouhé době, kdy mám velkou radost v parlamentu. Odstranění možnosti vyvlastnit nemovitosti v dobývacích prostorech ve prospěch soukromých těžebních společností bylo jedním z základních cílů, když jsem vstupoval do parlamentních voleb v roce 2010. Jsem totiž dlouhodobě zastáncem názoru, že kvůli těžbě se nesmí bourat další obce ani vyvlastňovat majetky obyvatel. Usnesení vlády, která podpořila návrh ministra průmyslu a obchodu na vyškrtnutí vlastnictví paragrafů z horního zákona, vnímám jako dobrý signál pro občany dotčených regionů. Já osobně pocházím z ústeckého regionu, takže tam to zaznělo velmi silně a s velkým potěšením pro především starosty obcí a obyvatele, ať už Černic, Jiřetina a další. Věřím, že dotáhneme závazek odstranit vyvlastňování kvůli těžbě do zdárného konce i ve sněmovně. Objevily se určité spekulace o tom, že jsem vyměnil tuto záležitost za církevní restituce. Tak toto rezolutně odmítám, jakékoliv spekulace. Pokud toto někdo šíří, pak musím říct, že je to naprosto účelová lež. Už při posledním hlasování o důvěře vládě jsem jasně a dopředu řekl, že pokud bude tato vláda plnit své programové prohlášení, které vychází z koaliční dohody, pak může počítat svou podporou. Já svoje postoje v tomto neměním. Dále by bylo asi pro mě velmi nepřijatelným podvodem, aby na veřejnosti, aby se odstranily tyto vyvlastňovací paragrafy v té malé novele jenom na oko. Domnívám se, že stát může uvažovat o vyvlastňování, ale pouze ve prospěch státu za jasně definovaných podmínek, prokázaný veřejný zájem a pouze v mimo intravilán obcí. To znamená tak, aby se nerušily sídla a obce či města v České republice. Tak to vidím já, že ve velké novele bychom mohli o této záležitosti ještě hovořit. Neumím si představit, že by český stát pro zisky soukromých těžebních společností připustil likvidaci českých obcí, měst nebo vyháněl občany ze svých.